Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, dámy a pánové, přesně, jak to řekl můj kolega, skutečně je tady 14. ročník tenisové akademie Petra Hoďky. Je to krásná tradice. Já, vy, kteří jste tenisoví fandové, a koukám, že celý Přerov tenisem žije, nebo taky máte podle mě nejhezčí kurty v celém kraji, tak abyste viděli, v neděli proběhl turnaj Acuna Cup 2010. Po turnaji jsme se potom celý týden zdokonalovali, odpoledne, někteří i večer, a snažili jsme se, aby se z nás stali Federerové, Nadalové, Štěpánkové a Berdychové. A nyní mi dovolte, abych na jeviště přivítal tenisového akademika, který vyhrává nejenom na kurtě, ale hlavně mimo kurt. Včera večer nám to předvedl. Dámy a pánové, Petr Janda! Já v vagoni šípu pasy kolik chvílí, monotónním rytmem kol. Sedím tu v koutě už pořádnou chvíli, slyším jich rock and roll. Teď už znám to, co každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Najednou vím mi to, že byl jsem jak blázen, a jsem šťastný právě tím. A tím, že se můžu vést po týhle dráze 20. století, teď už znám to, co každý ví, tenhle vlak nikde nestaví. Posečkej, lásko, má okamžik, vždyť svět je veliký otazník. Pořád se jenom ptáš a odpovědi ty se nedočkáš. Já jim vím, zimně strom nekvete, v létě sníh nepadá, v noci je tma, rád tě mám, je neptej se proč, a nevím sám. Velmi hrano je bamba na to za ní. A potom počkej, ještě se ptá, a na to, co tě v mozku nechtá. A nic se neboj, a vem si něco hodí. Dvě mouchy jednou ranou, žalvý nervy očelby schovám stranou. Jednu kák tam dám pro tebe, a pak aspoň pě pro sebe. A víš, má drahá, a zbytek je pod ranou. Dobré vážení přátelé, vám všem, kteří jste se rozhodli strávit je na tomto krásném náměstí. Já si myslím, že budete na tohleto dlouho vzpomínat. Já jsem vždycky takový člověk, který přivádí nějakou raritu, určitě to bude i dnes. My už jsme vlastně v té akademii Petra Hoďky se stali jakýmsi sportovním týmem a každý ten tým by měl mít nějakého maskota. Víte, že někdo má bílýho tygra, někdo má klokana. A my jsme chtěli něco nového, proto jsme tím maskotem zvolili Pavla Nového. Dobré odpoledne vám všem tady na náměstí v Přerově. To je normálno, člověče. Přátelé, dneska tady nebude žádná bžunda, protože já jsem se rozhodl, že dneska bude nedělní, teda páteční, chvilka poezie. Ježíš, já jsem na začátku chtěl říct, že jsme rádi, že všimli jste si, že přišel bez svých francouzských přátel. Jistě bez holí. Ty vole, neříkej, doma jsem nechal hole. Neříkej mi vole, to mi smě říkat akorát doma. To je, aby se to rýmovalo. Jo, takhle. Kdo jsou další vystupující? Ivo Jahelka a Mirek Paleček. Naschledanou! Ivo Jahelka, Mirek Paleček, zdraví Přerováky, kteří nám nepochybně rozumějí. My jsme si zaplatili dokonce reklamu v novinách Sedmička, jsme se nechali chodit u Mamuta, abyste viděli, co vás dneska tady čeká. Ale kdo chodíte pravidelně, víte, že my hrajeme vždycky jenom jednu písničku už 5 let. Je to písnička o Přerovu a
Ona je vždycky trochu jiná, protože podle toho, co je u vás nového. Když není nového nic, tak jsou sloty stejné, pokud něco nového je, připíšeme, upravíme. Písnička už má asi tak 50 slok, takže nejinak tomu jde i dneska. Písnička má zase trošku jinou podobu, než tomu bylo v loni. My to děláme proto, že bychom se rádi stali čestnými občany města Přerova, tak čekáme, jestli toho konečně jako někdo všimne. A doufám, že k tomu přispěje tedy i dnešní verze přerovské, takže Přerovská 2010. Tak po roce zase znova přijeli jsme do Přerova potrénovat servis volej, dříve než nás léta z kolej. Celština ti pošlu pohled, jsme optimám dalekohled, ať si mudr nebo judr, piješ pivo značky super. S děvčetem v přerovské rokli trochu vína jsme si lokli, nepsem na to jako vždycky, hodlalý ti romanticky. Chtěl jsem si s ní užít chvilku, však na místo ptačích trilků. Sidecary tam záhod měli, řvali víc než vuvuzely. V hlavě si to přerovnám, Přerov, Přerov, přerovnám, jestli dobře Přerov znám, Přerov, Přerov, Přerov znám. Jednou zas dvě přerovačky lákali mě do žebračky, stopovali u billboardu, prej se učí na Oxfordu. A cestou se v pivováru zakousnuli do ováru a v hospodě u mrtvoli převrátili čtyři stoly. Měli parfém ní na ryči, v tančírně si stoupli k tyči, pak jsem s nima nemoc rovně šel až k městský ubytovně. Probral jsem se bez spacáku, v křoví kousek od pracáku, bez peněz a bez grácie, jo, v Přerově tam to žije. Projet Přerov to dá práci, litujem vás, Přerováci, nákladáky vám sem nacpu. Celej Přerov trpí zácpou, měli by vám platit obnos, za to, že vám smrděj pod nos, zač vás vám Bůh takhle trestá, kde máte ten obchvat města. Nejsem tady žádnej novic, říká se, že Uříkovic, dálnice tam cestu kříží a k Přerovu už se blíží. Já však přijel autobusem, díky tomu zase tu jsem. Pro Přerov je dobrá zpráva, že nádraží mají jako kráva. Promokl jsem na nástupišti, pláče moje starý tělo, poučení prorok příští, větší střížky by to chtělo. Právě si to přerovnej, Přerov, Přerov, přerovnej, ze všech měst je přerovnej, Přerov, Přerov. Jahelka, Miroslav Paleček. Závidím tomuto městu, že má i hymnu. Které město to má? Děkuji moc.